modelka aktu a úplně nejradši fotím akty. Já jsem takový poměrně přírodní přirozený typ a nejradši fotím akty v přírodě. Ale když už můžu fotit v ateliéru, tak ze všeho nejvíc dávám přednost stylu glamour, protože se nemusím před úplně neznámým fotografem úplně odhalit. Mám na sobě vždycky nějaké prádlo nebo sexy doplňky, košilky, podvazky, punčochy. Prostě to, v čem se každá žena cítí většinou podle svého výběru nejvíc sexy a smyslně. A to je taky důvod, proč fotit glamour fotografii. Abyste se cítila sexy a smyslně, aby to z těch fotek bylo vidět. A já jsem vždycky ráda, když dostanu nějakou fotografii, na které se sama sobě líbím. A líbím se samozřejmě i svému partnerovi. A právě ta glamour fotka tohle může nejlíp poskytnout ze všech, protože je lepší než úplná nahota, protože každá žena má svoje nedostatky a ty prádlem nebo doplňky může zakrýt. Případně glamour fotografii se může odhalit jenom obličej a dekolt a žena vyzáří nejvíc tu svoje smyslnost a sexualitu, aniž by na ní bylo vlastně vidět něco víc než v běžném denním kontaktu. Tak proto si myslím, že glamour je nejlepší.